Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Vítám vás, přátelé. 30. neděle v mezidobí, pomalu se chýlí náš liturgický rok. My jsme se sešli, abychom slyšeli Boží slovo a abychom slavili Kristovu obědní hostinu s důvěrou a s láskou našeho Spasitele. Prožijeme tuto Eucharistii. Pane Ježíši Kriste, Synu živého Boha, Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi Pánem své církve, Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi nadějí celé země, Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Můžeš víc, než jsme schopni pochopit. Měníš nás úděl, náš úděl a náš smutek proměňuješ v radost. Zbav nás veškeré slepoty ducha a srdce a naplň nás svou útěchou, abychom zvěstovali tvou chválu a velebili tě. Skrze Ježíše Krista, tvého syna a našeho bratra, který s tebou a Duchem svatým žije a působí na věky věků. Amen. Amen. Čtení z knihy Job. Job Hospodinu odpověděl: uznávám, že všechno můžeš a že žádný záměr tobě není neproveditelný. Kdo smí nerozvážně zatemňovat úradek Boží? Ano, hlásal jsem, čemu jsem nerozuměl. Jsou to věci pro mě příliš divuplné, které neznám. Rač mě vyslyšet a nech mě mluvit. Budu se tě ptát a poučíš mě. Jen z doslechu o tobě jsem slýchal. Teď však jsem tě spatřil vlastním okem. Proto odvolávám a lituji všeho v prachu a popelu. Hospodin také změnil Jobův úděl poté, co se modlil za své přátele a dal mu všechno dvojnásob, než mýval. A přišli k němu všichni jeho bratři a všechny sestry a všichni jeho dřívější známí, aby s ním v jeho domě pojedli chléb. Projevovali mu soustrast a snažili se ho potěšit po všem tom zlu, jenž na něj Hospodin uvedl. A každý mu daroval po kesítě a zlatém kroužku. A Hospodin Jobovi žehnal ke konci více než na začátku. Takže měl 14 000 ovcí a koz, 6 000 velbloudů, 1000 spřežení skotu a 1000 oslic. Měl také 7 synů a 3 dcery. Jednu nazval Jemíma, druhou Kesia a třetí Keren Hapuk. Po celé zemi se nenašly tak krásné ženy, jako byly dcery Jobovy. Otec jim dal dědictví jako jejich bratrům.
Job potom žil ještě 140 let a viděl své syny i syny svých synů do čtvrtého pokolení. I zemřel Job, stár a sytý dnů. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Hospodina, vždy bude mít v ústech jeho chvála. Hospodinu, ať se kloní má duše, ať to slyší pokorní a raduj se. Pokuste návisté, jak je dobrý Hospodin. Pokuste návisté, jak je dobrý Hospodin. Velebte se mnou Hospodina, oslavujme spolu jeho jméno. Hledal jsem Hospodina a vyslyšel mě, vysvobodil mě ze všech mých obav. Opuste a vyste, jak je dobrý Hospodin. Pokuste a vyste, jak je dobrý Hospodin. Pohleďte k němu, ať se rozveselíte, vaše tvář se nemusí zalívat hanbou. Lev božák zvolal a Hospodin slyšel, pomohl mu ve všech jeho strastech. Pokuste a vyste, jak je dobrý Hospodin. Pokuste a vyste, jak je dobrý Hospodin. Jako ochránce se utámořil Hospodinův anděl, kolem těch mocí Hospodina a je vysvobodil. Pokuste a vyste, jak je Hospodin dobrý. Blaze člověku, který se k němu utíká. Pokuste a vyste, jak je dobrý Hospodin. Pokuste a vyste, jak je dobrý Hospodin. Čtení z listu Židům. Levických kněží muselo být mnoho, protože umírali a nemohli sloužit trvale. Ježíšovo kněžství však nepřechází na jiného, neboť on zůstává na věky. Proto přináší dokonalé spasení těm, kdo skrze něho přistupují k Bohu, je stále živ a přimlouvá se za ně. To je ten velekněz, jakého jsme potřebovali. Svatý, nevinný, neposkvrněný, oddělený od hříšníků a vyvýšený nad nebesa, který nemusí jako dřívější velekněží denně přinášet oběti napřed za vlastní hříchy a pak teprve za hříchy lidu. Ježíš to učinil jednou provždy, když obětoval sebe sama. Zákon totiž ustanovuje za velekněze lidi podléhající slabosti, ale slovo přísahy dané až po zákonu ustanovuje syna na věky dokonalého. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Aleluja. Hallelujah.
i s tebou. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Ježíš s učedníky přišli do Jericha. A když vycházeli s velkým zástupem z Jericha, seděl u cesty syn Timajův, Bartimajos, slepý žebrák. Když uslyšel, že je to Ježíš Nazarecký, dal se do křiku: Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. Mnozí ho napomínali, aby mlčel. On však tím více křičel: Synu Davidův, smiluj se nade mnou. Ježíš se zastavil a řekl: Zavolejte ho. I zavolali toho slepého a řekli mu: Schop se, vstaň, volá tě. Odhodil svůj plášť, vykročil a přišel k Ježíšovi. Ježíš mu řekl: Co chceš, abych pro tebe učinil? Slepý odpověděl: Pane, ať vidím. Ježíš mu řekl: Jdi, víra tvá tě zachránila. Hned prohlédl a šel tou cestou za ním. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Aleluja, aleluja, aleluja. V dnešním prvním čtení jsme se dostali na samý konec knihy Job. Po všem utrpení, kterým nevinný Job prošel, Hospodin jeho úděl napraví a Jobovi je nakonec navrácen jeho majetek a je obdarován i potomstvem, které ve starém Izraeli bylo ceněno právě tak jako bohatství. Kniha tedy jakoby končila happy endem. Job je sice moudřejší a zralejší, ale hlavní otázka po smyslu utrpení pro něj zůstává skryta. Doslova na vlastní kůži poznal, že Bůh naše utrpení připouští. A jeho příběh nám připomíná, že v našem světě trpí lidé, kteří si to nezasluhují. Bezbraní trpí nespráví a darebáci se smějí. Můžeme věřit, že na darebáky stejně jednou dojde, ale jak si vysvětlit utrpení těch nevinných? Kniha Job je více knihou otázek než odpovědí. Je to nicméně kniha fascinující a provokující. Znalci písma od jakživa připouštěli, že je obtížné najít pouze jeden jediný správný výklad té knihy. No a svatý Jeroným dokonce kdysi vystižně napsal, že pochopit poselství knihy Job je jako pokusit se holou rukou uchopit úhoře. Na konci 16. století působil v Anglii jeden vynikající teolog jménem Richard Hooker. A ten použil velmi výstižný příměr na to, jak máme správně číst Bibli. Nabádal své čtenáře následovně: Představte si, že stojíte před velkým namalovaným plátnem. Když se postavíte přímo před něj, uvidíte každý detail, každý tah štětcem. Musíte ale trochu podstoupit, abyste viděli, že ty tahy dohromady něco znamenají. Třeba lidskou ruku. Odstoupíte ještě dále a uvidíte celou paži a nakonec celou postavu. Ale musíte opravdu hodně podstoupit, možná až k protější stěně místnosti, abyste jedním pohledem uviděli celý výjev, který je na tom namalovaném plátně. Abyste viděli všechny postavy, jejich vzájemný vztah, krajinu, do které jsou zasazeny, abyste viděli, odkud přichází světlo. Jenom tak, s odstupem, plně vstoupíte do příběhu, který malíř chce sdělit. A právě tak je to z Biblí. Její jednotlivé verše tvoří menší celky, poskládané do jednotlivých knih. Jejich smysl se nám zjeví ale teprve až tehdy, když celou Bibli vnímáme v její plnosti. Ve světle příběhu o spasení, které lidstvu přinesl Boží syn a náš Pán Ježíš. Právě tak i kniha Job je součástí dlouhé a láskyplné přípravy Božího lidu na definitivní odpověď,
na definitivní odpověď, kterou dal Bůh v plnosti času teprve skrze své vtělené slovo. Co se týká otázky utrpení, zůstává ta kniha zatím v mezích starozákonního zjevení. Připravuje však půdu pro odpověď, kterou na nesrovnatelně vyšší úrovni nabídne nový zákon. Ve verších, které jsme slyšeli, přichází od Boha Stvořitele pozvání k nové, i když ještě pro Joba zastřené naději. Ta je pak v poselství Evangelia naplněna prozřetelností Boha Vykupitele, který do díla spásy vztahuje v právě utrpení a dokonce i smrt nevinného člověka. Podíváme-li se tedy na knihu Job ve světle zvěsti nového zákona, pochopíme ji jako mocnou připomínku toho, že sice lidé ve světě trpěli, trpí a trpět budou, ale to utrpení nelze chápat bez dalšího jako nějaký trest nebo nějakou odplatu. Trpěl totiž i náš Pán a ten byl bez jediného hříchu. Toto bývá pro ateisty velmi oblíbené téma, pro které se snaží křesťanství zdiskreditovat a poukazují na to, že milující Bůh by přece nikdy nepřipustil bolest a utrpení. Přitom ovšem rádi zapomínají právě na to nesrovnatelné zlo, které za posledních 100 let napáchaly režimy, které byly právě založeny na ateismu. Ateista totiž není schopen pochopit, že Bůh trpícího člověka nikdy neopustí. I když procházíme chvílemi, kde se nám zdá, že jsme na všechno sami, že nic nejde podle našeho plánu, že nás zlobí zdraví, že jsme obětí zlovůle a bezpráví, tehdy poznáváme, že Bůh je pořád s námi, tak jako zůstal s Jobem a později se svým synem až do samého konce. Job přišel o vše, co měl, ale oč nikdy nepřišel, byla právě Boží láska, i když se mu to tak chvílemi zdálo. A i náš Pán ve své lidskosti na kříži recituje žalm o tom, jak jej Bůh opouští. Ateista nepochopí, že kdybychom v našem životě neprocházeli různými zkouškami, rostla by naše pýcha a obětavá láska našich bližních by se vlastně nemohla nijak projevit. A právě vzdáme-li se naší pýchy, která je hlavní oporou ateistů, kteří se snaží Bohu diktovat to, co má dělat a jak to má dělat, a otevřeme-li Bohu své srdce v pokojné důvěře a poslušnosti, jen tak budeme moci vstoupit do tajemství lásky, které se vrcholným způsobem zjevilo právě v ukřižovaném a vzkříšeném Kristu. A právě v tom spočívá největší rozdíl mezi Jobem a námi. Job, na rozdíl od nás, ještě nezná Krista. Netuší, že právě v Kristových mukách dosáhne lidské utrpení svého vrcholu. Netuší, že tehdy utrpení také vstoupí do své nové dimenze a do nového řádu věcí. Zůstane už natrvalo spojeno s láskou, která zůstane důkazem Boží solidarity s trpícím člověkem. V Ježíši, zmučeném, opuštěném, přibitém na kříži, neumírá nějaký ztroskotanec či zoufalec, ale ten nejčistší z lidí. Boží syn bez jediného hříchu, který se stal člověkem, bere na sebe náš hřích a svoji smrt proměňuje v dar spásy života. Života, ze kterého sice utrpení nikdy nezmizí, ale nikdy už nad ním nebude panovat. Job ještě netuší, že z Golgoty na svět schlédne dobrota Boha, který s rozepjatými pažmi ponese s námi všechny naše těžké chvíle. A právě tato dobrota nám v našich těžkostech bude vždycky pomáhat začít znovu a znovu. A jen pokud se této zjevené božské lásce s vírou nevzdáme, Duch Svatý otevře naše oči. Otevře je tak, jako je náš Pán otevřel slepému žebrákovi z dnešního evangelia. A s novým vnitřním zrakem naší víry dokážeme pohlédnout na to úchvatné obrovské plátno, na ono velkolepé panoráma Božího dobrého plánu s celým tvorstvem,
v němž každý z nás hraje svou jedinečnou roli, tak jako ji hrál i trpící Job. Amen. Amen. Přátelé, zamysleme se nad sebou, přiznejme své hříchy, litujme jich a společně vyznejme. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlení, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má velká vina. Proto prosím, Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne u Boha přimlouvali. Zmiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a dovek nás do života věčného. Amen. Bůh, Otec veškerého milosrdenství, smrtí a vzkříšením svého Syna smířil se sebou celý svět a na odpuštění hříchů dal svého svatého Ducha. Ať nám, kteří litujeme skrze tuto službu církve, odpustí hříchy a naplní nás pokojem. Přijměme společně rozhřešení ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Vyznejme teď svou víru. Věřím jednoho, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, vševiditelného i neviditelného. Věřím jednoho Pána Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrození, nestvoření, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu se stoupil z nebe. Skrze Tvoje Ducha Svatého přijal tělo Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dnu Poncia Pilata, byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma, vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde na slávě soudit živé i mrtvé. A jeho království bude bez konce. Věřím Ducha Svatého, Pána na dárce života, který z Otce vychází, s Otcem i Synem je zároveň uctíván a slavován a mluvil už si proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou a apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Svěřme nyní své prosby našemu nebeskému Otci, který nás má rád a soucítí s námi. Volíme k němu, prosíme tě, vyslyš nás. Pane, ochraňuj nás a dávej nám svého svatého Ducha tam, kde ho nejvíce potřebujeme. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, prosíme tě za Janu Břízovou, Věru Pelcovou, Petra Tvrdka, Jaroslavu Sátku, Renatu, manžela Vodlovi, paní Císařovou, paní Zezeňovou, Dominika Vojera, Karla Štíbra, Táně Novákovou a Ivana Kluzi. Pane, prosíme tě, dej, ať se úplně uzdraví. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, prosíme, dej sílu všem lidem pro vás a vám své víry. Prosíme tě, vyslyš nás. A pane, prosíme tě, dej, ať se jednou setkáme se svými blízkými v tom království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, o děti, o které se jejich rodiče nejsou ochotní starat. Prosíme tě, vyslyš nás.
nebeský Oče, díky, že jsi s námi a že nás slyšíš. Přijmi naše prosby i ty, které jsme nevyslovili skrze Krista, našeho Pána. Amen. Budeme zpívat píseň Mé dlaně zvednu. Mé dlaně zvednu, přijímejte, Bože můj, tak jako večerní obětní dár. Modlitba má, až to vystoupá, tak jako vůně kagandová. Mé dlaně zvednuté, přijmi dej Bože můj, tak jako večerní obětní dár. Modlitba má, ať tobě stoupá, tak jako vůně kagidlová. Otče, před tvou tvář přinášíme chléb a víno a prosíme tě, shromažďuj nás okolo svého stolu a posiluj nás svou mocí skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Amen. Pánu našemu Bohu vzdávejme díky. Je to důstojné a spravedlivé. Je to dobré a spravedlivé, abychom ti, Otče, na nebi děkovali a s celým stvořením tě chválili skrze našeho Pána Ježíše Krista. Živé víře si připomínáme jeho smrt, vyznáváme jeho vzkříšení a plní naděje a jistoty očekáváme jeho příchod ve slávě. Chválíme tě se všemi, jejich život se naplnil ve tvé lásce a připojujeme se ke zpěvu tvých andělů. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, nebe i země jsou plny tvé slávy, hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně, hosana na výsostech. Především ti, svatý Otče, děkujeme, že jsi velitý a že jsi všechna svá díla učinil v moudrosti a lásce. Člověka jsi stvořil k svému obrazu a svěřil si mu celý svět, aby vládl nad vším tvorstvem a sloužil jedině tobě, svému stvořiteli. A když ti člověk odepřel poslušnost a ztratil tvé přátelství, ty jsi ho nenechal na pospas smrti. Slitovával se s nad lidmi a pomáhal jim, aby tě hledali a nacházeli. Častokrát si jim navízel smlouvu a kázáním proroků je učil očekávat spásu. A tak si, Otče, miloval svět, že k naší spáse poslal svého jediného syna, když přišla plnost času. Mocí svatého ducha se stal člověkem, narodil se z Panny Marie, žil náš život a podobal se nám ve všem kromě hříchu. Chudým zvěstoval spásu, zajatým vykoupení, zarmouceným radost. A naplnil tvou vůli. Sám sebe vydal na smrt, svým vzkříšením smrt zrušil a obnovil život. Abychom také my nežili sami sobě a žili pro něho, tvého Krista, pro nás ukřižovaného a vzkříšeného, poslal jako svůj první dar těm, kdo uvěřili tvého svatého ducha. A ten dále koná ve světě jeho dílo, všechno naplňuje a osvěcuje. Proto tě, pane Otče, prosíme, ať svatý duch osvětí také tyto dary,
aby se staly tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť skrze tělo a krev tvého Syna obnovujeme s tebou věčnou smlouvu a konáme veliké tajemství, které nám odkázal. Když přišla hodina, aby ho Otče oslavil, ukázal všechnu svou lásku a těm, které zanechával ve světě, se vydal do krajnosti. Při večeři vzal chléb, požehnal jej, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Také vzal kalich plný vína, vzdal ti díky, dal jej svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Bože, slavnou památku našeho vykoupení. Zvěstujeme, že Kristus zemřel a sestoupil mezi mrtvé. Vyznáváme, že vstal z mrtvých a usedl po tvé pravici. Očekáváme jeho slavný příchod a obětujeme ti jeho tělo a jeho krev. Oběť, ve které ty máš zalíbení a celý svět spásu. Shlédni, dobrotivý Otče, na oběť, kterou jsi sám vložil do rukou své církve. Dej všem, kdo budou z tohoto jednoho chleba jíst a z tohoto jednoho kalicha pít, ať jsou v Duchu svatém jedno tělo, aby se stali dokonalou a živou obětí v Kristu, v chvále tvého jména. A ještě, Bože, prosíme, pamatuj na všechny, za které ti tuto oběť přinášíme. Pamatuj na celý biskupský sbor a všechny služebníky církve, na ty, kdo přinesli dary a na všechny kolem shromážděné, na všechen tvůj lid i na všechny, kdo tě hledají s upřímným srdcem. Pamatuj také na věřící, kteří odpočinuli v tvém Kristu a na všechny zemřelé, neboť ty o jejich víře víš. A nám všem, tvým dětem, dobrotivý Otče, dej nebeské dědictví s blahoslavenou Panou a Bohorničkou Marií, s tvými apoštoly a svatými. Ve tvém království a s celým vesmírem vysvobozeným od porušení hříchu a smrti, ať tě oslavujeme skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha svatého, po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se nyní modlitbu, kterou nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, posvěcený jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neboj nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Nebo tvé království, moc i sláva na věky. Amen. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleďte mě na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůli naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ v našem středu nyní a na věky věků. Amen. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pokoj všem. Pokoj všem. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj
se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, daruj nám pokoj. Hle, Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině Beránkovi. Pane, zaslouži si, abys ke mně přišel, ale řekni mě slovo a máš je uzdravena. Přijímat budeme, přátelé, samozřejmě namáčení. Chvále tělo Kristovo. Amen. Tělo Kristovo. Amen. Krev Kristovo. Amen. Tělo Kristovo. Amen. Krev Kristovo. Amen. Zpívat píseň do tvých starostí. Že
nám dáváš společenství v hostině tvého syna. Prosíme tě, zachovávej nás v Duchu svatém a veď nás vstříc budoucímu naplnění našeho života skrze Krista, našeho Pána. Amen. Přátelé, díky za společenství při této eucharistii. Slávkovi, děkuji moc za krásné kázání. Bohoslužby v nás 17 hodin tady. Všechno ostatní se řekne Luka. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch svatý. Amen. Jděte, jste posláni. Bohu díky. A zpíváme na závěr písně apoštolská. Věříme, že jednou budeme víru u tvého stolu společně víno pít. Dívej se na všechny naše zkoušky, jak se utápíme v starostech. Bez tebe by svět byl jenom pouští, bez tebe by život neměl vůbec žádnej cíl. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu, chceme začít podle slov tvých. Věříme, že jednou budeme